Nejdražší stoper na světě? Ano, to je Harry Maguire, který přestoupil do Manchester United. V dnešním videu si ho představíme, řekneme si, zda jeho cena objektivní, jak pomůže Manchester United, zda mohli koupit někoho kvalitnějšího a na jakých postech ještě potřebují posílit. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradition TV. Mimochodem na osobní účet jsem vydával fotbalovou challenge ze hřiště versus FIFA na Playstationu, takže odkaz budete mít v popisku, určitě se na to podívejte, je to asi něco zajímavého a po delší době jsem vydával něco ze hřiště zase a teďka už snad bude víc videí ze hřiště. Každopádně odkaz v popisku, mrkněte na to, ale teďka zpátky k dnešnímu videu. Přestup, o kterém se dlouho spekulovalo, se stal skutečností. Maguire vyměnil Leicester za Manchester United a ten z něj udělal nejdražšího stopera v historii fotbalu. Celkem stál 87 milionů euro. Je mu 26 let, za anglickou reprezentaci odehrál 20 zápasů a v posledních letech se stal jedním z elitních stoperů v Premier League. Hlavní otázkou jeho přestupu je samozřejmě cena. V momentě, kdy se jedná o nejdražšího stopera, nebo respektive nejenom stopera, ale i obránce historie fotbalu, tak je naprosto přirozený, že se cena řeší a není potřeba si tady nic nalhávat. Peníze, které za něj dal Manchester United, jsou přestřelený. Určitě se nejedná o nejlepšího stopera na světě a přestože je Maguire velice, velice kvalitní stoper, tak kvalit například Van Dijk určitě nedosahuje a to si můžeme říct asi hnedka teďka na začátku, ani není potřeba čekat na, dejme tomu, nějaký první zápasy už teď hned víme, že jeho kvalit prostě nedosahuje a z mýho pohledu by byla optimální cena přibližně těch 50 mega, myslím si, že za 50 milionů by za hráče jeho kvalit bylo odpovídající a ono se bez sporu jedná o kvalitního hráče v ideálním fotbalovém věku, ale za 50 mega si myslím, že by to dávalo více smysl. Každopádně je to angličan, takže automatická přirážka 20 mega za národnost, proto taky šel Solonke z Liverpool do Bormoutu za 20, že jo. Takže asi taková menší suska. Každopádně, pokud si dáme na stranu finance, tak je to pro Manchester United skvělý přestup. Nutně potřeboval nového stopera, protože by je prakticky pořád zraněný a dvojice Smalling Jones v Manchesteru dlouhodobě nemá co dělat. Maguire je okamžitým zlepšením defenzívy, je to hráč do základní sestavy a především lídr, protože Lindelof je sice kvalitní obránce, šel hodně nahoru, ale potřebuje vedle sebe opravdovýho vůdce, kterým právě Maguire je. Takže záleží, z jaký strany se na tenhle přestup díváme. Samozřejmě z finančního hlediska je to úlet, a takovou cenu nemá, ale ze sportovního hlediska je to dlouho potřebné vylepšení. Jo? Z mýho pohledu je ale špatně, že se tenhle přestup dotáhl až takhle pozdě, na konci přestupového období, kdy začíná už liga. Jo? Takhle klíčové přestupy by se měly řešit ještě v rámci přípravy, aby se hráč seznámil se spoluhráči a už během turné si zkoušel nové herní návyky. To, že United potřebuje stopera, není žádná novinka a mělo by se nad ní pracovat jako okamžitě a ne s takovým spožděním to honit na poslední chvíli, že teďka Maria končí přestupák, nemáme stopera, nemáme křídlo, nemáme středního záložníka, tak jdeme rychle někoho vzít. Jo, tím nechci říct, že by byl Maguire panic buy, řešil se celou dobu, jenom je potřeba takýhle přestupy dotáhnout dřív a, a reálně tak pomoct i týmu, protože kdyby Maguire přišel dřív, zkrátka menší časový úsek bude trvat jeho aklimatizace. Jo. Takže uvidíme. Já jsem rád, že přišel, ale to spoždění není úplně něco, čemu bych já osobně fandil. Největší předností Maguire je rozehrávka a celková práce s míčem. Je klidný, nezmatkuje a konstruktivně zakládá akce z obrany. No a pokud chcete hrát v moderním stylem, potřebujete podobný typ stopera. Hodně mi to připomíná Hamose, typologicky jsou hodně podobný. Na hřišti působí elegantně, práce s míčem je na defenzivního hráče velice, velice nadstandardní, ale na druhou stranu má pohybové nedostatky a v rychlostních soubojích ztrácejí. Je to stejný jako Hamls, Taky pohybově na tom není úplně ideálně a co se týče rychlostních sprintů, tak to už není jakože vůbec ideální. A stejný, Mc McWare jako reálně připomíná Hamuse, jsou si fakt jako hodně podobní. Právě rychlost je jeho viditelnou slabinou, no a je otázka, jak dokáže obstát v těch největších zápasech. Už jsem měl na jazyku v lize mistrů, ale tam se letos v dresu Manchester United úplně ne, no, nebo respektive tam v dresu Manchester United letos úplně mít problémy nebude. Jo. Liga mistrů si myslím, že pro ně bude v klidu. <laughs> Každopádně dlouhodobě je určitě cílem United dostat se do milionářské soutěže a uvidíme, jak právě v těchto soubojích v budoucnu McWire obstojí. Jednou z otázek je, jestli se jedná o ideální posilu. Z mýho pohledu se za ty peníze sice dal koupit kvalitnější obránce, ale přesto jsem spokojený a tenhle přestup hodnotím ze sportovní stránky pozitivně a dalo by se říct ano, jedná se o ideální po posilu. Nic to ale nemění na tom, že United neposílili střed hřiště ani pravý křídlo. Respektive koupili průměrného Jamesa, který ho ani nepovažuji za opravdu posílení pravého křídla, zvlášť s přihlednutím na to, že z klubu odešel Lukaku, tak vidím situaci v ofenzivě jako nepříliš dobře zvládnutou. Za Lukaka zkrátka měla přijít náhrada s tím, že by se Rashford přesunul do útoku, což se tak jako tak stane, ale měl se koupit klasický pravý křídlo, který okamžitě bude prostě atakovat základní sestavu. Ne James, který tam má být na nějaký pomezí lavičky základu a je to hráč, že kdyby náhodou se prosadil, tak to bude super, ale asi spolehat se na ní dá velice těžko, jo. Protože reálně United můžou mít velký problém, pokud se zraní Rashford nebo Martial. Jo, a, a reálně jak potom bude vypadat se Dejme tomu, že se zraní Rashford a Martial najednou a útok United bude vypadat Sanchez, Lingard, Mata. <laughs> Dovolte mi se zasmát. Zeptal jsem se až potom, když jsem se zasmál, ale to vůbec nevadí. Podstatný je, že s tímhle prostě nejde hrát. Jo, teoreticky prostě na tom křídle může být James. Místo Maty nebo místo Sancheze taky může být James, ale nejsem absolutně přesvědčený, že tohle by byla nějaká top-top sestava, která by měla porážit ty nejlepší týmy a bojovat dejme tomu třeba o top trojku Premier League. Jo? To si úplně nevyslím a jak v útoku, tak v přídelních prostorech by to mohly být problémy. Možná se spolehá na Pogbu, že se znovu bude jemu dařit, že bude patřit ke střelecky nejaktivnějším hráčům v klubu, ale to nic nemění na tom, že křídlo zkrátka bude chybět. Reálně vidím ofenzivu United tak, že se opraví křídlo popere Lingard, Mata a James, což si není potřeba nic nalhávat, že by se jednalo o světovou kvalitu. Nedovede si představit, že by někdo z téhle trojice hrál v základu jiného velkoklubu. A to ani nemluvím o tom, že když se jeden z dvojice Rashford Martial zraní, jak už jsem zmínil výše, tak je to úplná tragédie. Jo. Samozřejmě ještě tam máme zoufalého Alexise, ale s tím asi nikdo nepočítá. Samozřejmě pokud, pokud, by se nějakým zázrakem probral, by to bylo super, ale nemyslím si, že s tím někdo nějakým reálným způsobem počítá. Jo. Ale ať se snažím na to dívat prostě sebe víc pozitivně, tak nejsem spokojený s tím letem. Jasně, může se tam prosadit Greenwood, může to být z něho druhý Rashford, ale nejsem prostě spokojený s tímhle létem. Finance za prodej Lukaka se měly použít na nákup nového křídla a teďka mi to přijde, jako by klubu trochu chyběly ambice a spokojili se s bojem o čtvrtý místo. To je však podle mě špatně a dlouhodobě je potřeba se dívat na vyšší cíle, který se s takovými přestupy ale dotáhnou jenom velice, velice těžko. Jinak tomu není ani v záloze, nutně byl potřeba někdo vedle Pogby, stejně tak Matič v minulý sezóně fyzicky úplně odešel a vypadal, že je úplně mimo, že absolutně neběhá. Takže je tady zkrátka příliš mnoho problémů, které se během léta vůbec neřešily. A kdo teda budou prostřed zálohy vedle Pogby? Fred, Pereira nebo McTominay? To není zrovna světová kvalita. A stejně jako na pravém křídle se znovu dostáváme k bodu, že by žádný z těchto hráčů ve světovém velkoklubu nehrál. Jo. Nabízí se stará otázka, jak je možný, že v Manchester United někdo z těchto hráčů bude hrát v základní sestavě. Jo. Na obranu nemůžu říct ani slovo, ta byla posílená po sportovní stránce skvěle, Fan Bisaka je jeden z nejlepších beků v zemi, hrozně moc jsem ho chtěl, Maguire je zase jeden z nejlepších stoperů, sice jsem ho tak úplně extra nechtěl, ale má svoje kvality a s míčem na noze je vynikající, jenom otázka ta rychlost, ale i tak tenhle přestup hodnotím pozitivně. Navíc přesně stoper a pravý back byly problémové posty, takže tohle hodnotím, nebo to ani nejde hodnotit jinak než pozitivně. Každopádně záloha a útok, tam už to s tou pozitivitou úplně přehánět nemůžu, protože United bude čekat velice, velice náročná sezóna. A teďka je otázka, jestli tyhle přestupy, nebo respektive nepodepsání křídla a nepodepsání středního záložníka, bylo přání Solšera, který už v týmu zkrátka nikoho dalšího nechtěl, a nebo mu Woodward nikoho dalšího nepřevedl. Na tuhle otázku odpověď neznáme, ale uvidíme, jak se tým bude řařit během sezóny. Jo. Abych to nějakým způsobem zhrnul, tak McVar sice předražený, ale důležitý příchod. No, týmu ale chybí větší posílení v ofenzivě a myslím si, že United by reálně tam mohli mít problémy, protože se až příliš budou spolehat na Pogbu a Rashforda a hlavně Pogba by měl být asi zachráncem celého klubu, tak aspoň dává smysl, že naštěstí toho Pogbu neprodali, i když vlastně Real ho pořád koupit může, teoreticky, i když teď už si myslím, že ta šance je tak 1%. No. Vy mi dejte vědět do komentářů, váš názor na přestup McWire, jestli je to dobrá posila, případně koho si myslíte, že mohli přivést místo něj, jaká je cena, která by za ní byla odpovídající a a tak no. V popisku máte odkaz, jak už jsem říkal na začátku, na challenge ze hřiště, tak se na něj určitě taky mrkněte, je to zase něco jiného, zajímavého a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.